To nečekala od pana starosty, co? Nečekal. Krásná. To je gentleman. Budu volby. Slečno, ahoj. Slečno, ty jsi krásná. Kde spadla jsi? Na kole. Na kole, maminko? Ne, maminku ne. Pojď. Děvčata, zpívajte, ne? Budeme, no, budeme. Nebudete zpívat, nebudete zpívat. Tak Joška Kužela má na starosti průvod tady celý. Jenom děvčata? Jenom děvčata. Pokolikáte už, pokolikáte už? Já už nevím, možná po 15. od té doby, co to běží. No a dneska jak to vypadá? No je to perfektní. Byl nějaký problém? Ještě ne, myslím, ne, že? Nebyl, děvčat mám jenom 13, ale klupu jenom 10. Ročníky jako jsou slabé. Tak jak všude v školství. Tak díky. Taky super kůň. Taky super kůň. Můj kůň je super kůň. Musíš blčit, ne? Ještě nemusí. Onem po kierownicy do Partia tady bude? All Star? Ano, někdo tady možná jsou. Vlastně nemají ty zkoušku. Tak doma. Ne, před domem. Dobrý den, prosím vás.